Dobrý den, vážení dámy a pánové. Jsem Conan, já vím, že v minulých dílech Žrouta jsem si představil kladivo a rozhodl jsem se to změnit na chytlavější jméno. Takže v 6. díle po dlouhé době ochutnáme Lay's Strong Hot Chicken Wings. Je to nová, úplně novínka, vidíte, je to úplně nové. No, aby si to pořádně viděli, vidíte. Takže podle toho je to vyrobené někde v Polsku, někde ulice Zachodní. Grodzisk Mazovělecký, Polsko. Vůbec nevím, kde to je, no. Ale to vás musí zajímat, protože já nevím, kde to je. Oficiální sponzor je UEFA Liga mistrů. Takže jdem na to. Divná chuť. Teda vůně. No nevím, podle stupnice je to uprostřed, jakože to je tak středně pálivé. No vůně je taková prostě, já nevím. No taková, já bych řekl, jak smažené kuře. No něco takového, no. Jsou to žhavé kuřecí křídlka, no. Jdem na to. Au. Au. Chutná to jak smažen... Pičo! Pičo, takže nepromiňte. Chutná to jak smažené kuřecí křídlka, ano. Ty, ale ze začátku, když jsem to kousal, no, ostrost žádná, prostě nic. Ale jakmile to dolehlo na jazyk, řeknu vám, je to palivé dost, ale není to takové úplně... A už mi to jde do krku, takže už je to trochu více palivé. Ale není to takové prostě... Takové úplně drsně pálivé. Chápete, že? Kamu, tady je také chladno, že jde úplně... Mraz od huby. Ještě jednou, počkejte. Takže asi vám, ty vole, podívejte se, ten je úplně velký. Asi vám to doporučuji, je to dobré. Není to moc palivé, takže kupte si, když chcete něco pálivějšího, kupte si nějaký víc ostřejší než tenhle. Tenhle je tak prostě psali, je prostě tak středně pálivý. Doporučuji vám to těm, kteří nechtějí něco trochu pálivého, ale zase ne moc silné pálivé. Jako na novinku je to docela jakž tak dobré, no. Takže počkejte, ještě uvidíte, jak si dávám do huby ten obrovský. Takže vám děkuji za zhrnutí videa. Doufám, že se vám líbila ta ochutnávka a doufám, že nejde vidět no prostě tohle. Ty to jak tady venku. Takže prostě čus, takže no prostě čus.